Takže čau lidi, já vás zdravím u dalšího videa z hry Shakes and Fidget a tohle bude to opravdu krátký a jak můžete vidět, tak jsem získal na světě 6 klíč od prvního podzemí. Ano, je to opravdu tak. Já taková lámka, myslím, že se já takhle. Ne, tak musím jít do podzemí. Už jsem to prostě hrozně zapomněl. Ano, máme první podzemí. A jdem ho hnedka zkoušet. A nebo ještě se vylepším. Tak si vylepším štěstí na jeden zloťák. A zbytek dám do inteligence. Já budu velmi chytrý. A ještě tady jde to. Aha, tak už ne. Máme tady nějaký elíčky na sobě a mohli bychom ho dát a získat nějaký epic. Shit. Tak použiju houbu na 10 houb. To zaokrouhlím. Yes! Yes! První pozemí hotový. Hezky. Žádný epic. Tyjo, se 6 životama. Zkusíme kostlivce. Jo, snad dáme. A takhle nedáme, má 6000 života. OK. Tak zkusím ještě jednou. Kritik na začátku. Já se ho trochu vylepšit. Asi ty životy. Výborně. Teď ho zkusíme a musíme ho dát prostě. Tyjo, první podzemí hnedka. To je dobrý, to je hodně dobrý. První rána, hezky. Oh shit, 20 tisíc. Tak to asi nedám. Ale jo, tak na těch 10 to zaokrouhlím. Kritik, jo, tak nic. Takže tímto bychom, ne, tak ještě ne. Tak počkám, až mi tady doběhne a tady hospoda. Je právě 21.1.2014. Tady můžete vidět. A, nemohli jste. Vidíte? A, kvůrazovce mi, vidíte nějaký hajzl? 15, 14, 13, 12, 10, 9, 8, 7, sakra, já jsem zpomalila, je napřed. 4, 3, 2, 1 a 0. 0. Výborně. Hajsle, jedna. Tady mám 420 zlatáčků pěkných. To je na nic. A tam už bojuju. Chcete být milá? Nech, no. Jsem pá furt. Já se omlouvám. Oh, shit. No tak tímto bych se s váma chtěl rozloučit. Dáte ty lajky, odběry, hlavně ne, dislajky bychom fakt nechtěli. Čus.